Arahant nebo Buddha jsou nemocní, proč? Vypadá to, že většinou jsou nemocní kvůli něčemu, co se jim v minulém životě nepodařilo, anebo v tom přítomně. Třeba u Anguly Mály, že jo, ten zabil 6000 lidí a pak na něj lidi házeli placky a kameny, tak to nebylo kvůli minulému životu, ale bylo to kvůli přítomnému životu. Ale bylo to předtím, než byl arahantem. Co s ním bylo potom, co byl arahantem, to nevím. Ale zajímavá věc byla, že tohle to bylo předtím, než byl arahantem. Tohle to házení klacků kamenů. Jestli po něm házeli i potom, co byl arahantem, tak to nevím. Ale to byla taková jako zajímavá věc u ctihodního Angulimály. Ale většinou to vypadá, že to je z minulých životů. Tak co se týče u Buddhy, když Buddha byl nemocný, tak Buddha vysvětluje v Apadáně, Buddha Padána, tak tam vysvětluje právě, že to je kvůli jeho špatným činům v minulosti. Ale to je věc, na který se naše spisy neshodnou. Protože Buddha sám říká, že to je způsobený jeho nedovedným činem z minulého života, ale v Milinda Paňha říká arahant Nagasena, že to není způsobený špatným činem z minulého života. Takže arahant Nagasena a Buddha tady se neshodujou. A těžko říct. Tak dnešní, hlavně ze západu, to znamená z Evropy a Ameriky, a někdy i Austrálie se bere jako západ, tak by se shodli, jako že ta Apadána byla napsaná později. Apadána, co to je teda? Apadána je kniha, je napsaná v jazyce Páli a je součástí páté hlavní části Sutta Pitaky. Takže naše buddhistické spisy mají tři hlavní části, Sutta Pitaka, kde jsou hlavně Buddhovo rozpravy, Vinaya Pitaka, kde hlavně Buddha vysvětluje pravidla mnichům, a Abhidhamma Pitaka, o který věříme, že Buddha učil hlubší dhammu, takový řekněme matice, seznamy různých jevů světa, že je učil Buddha své mamce a spoustě dalším příchozím bohům přímo v nebi. Že Buddha šel sám do nebe a to tam učil. Abhidhamma Pitaku, dělá různý seznamy jevů světa, a to samý, ale ve stručnosti, vysvětlil svýmu nejmoudřejšímu žákovi, ctihodnímu Sáriputtovi. Ctihodní Sáriputta to pak učil svým 500 žákům a ty to pak sdíleli při prvním buddhistickém koncilu. Takže to máme takhle. Koš, ale spíš bych tomu říkal soubor rozprav, soubor pravidel a soubor vyjmenovaných jevů. No a ten první soubor rozprav teda, tak má 5 částí a to jsou rozpravy, které jsou dlouhé, středně dlouhé, které jsou rozstříděné podle typu, rozstříděné podle čísla a pak takzvané krátké, ale spousta z těch, co tam jsou, v těch krátkých jsou ve skutečnosti docela dlouhé. Takže tato pátá část, té první hlavní části, tak se dál dělí na 18 částí. A jedna z těch posledních částí tak se jmenuje Apadána Páli. Apadána, my bychom mohli říct chvalospěvy. Chvalospěvy o Buddhovi, o arahante. Nebyl by to asi přesný překlad Apadána, ale pokud to takhle budete chápat, tak si myslím, že snadno pochopíte, o čem ta kniha je. A hlavní částí Apadány, tou první částí, tak je Buddha Padána, kde se vysvětlují kvality Buddhy, hlavně jeho život. No a v té Buddha Padáně tak máme jednu podkapitolku, která se jmenuje Pubba Kamma Pilotika. A tadyhle ta kapitolka Pubba znamená dřívější, kamma znamená skutky, pilotika, myslím, že jsou následky, teď si nejsem jistý. A tam právě Buddha vysvětluje, tak teď už zase nevím, tak je to 11 nebo 12, světní se obhanou. Takže po druhý.
Asi je jich 12, že jo? Nebo 11? Teď nevím. Teď už nevíš. Já jsem nedával pozor, víš. Apadána, to jsou ty následky budovočinů? Ne. Jsi 12, ne? To nevím. Teď nebudeš vědět? A minule jsi věděl. Tak. No, kdo bych musel dávat větší pozor. Ne? Tak. A bych to možná mohl najít, ale teďka zrovna. Tak vám to teďka překládám z pály barmských slovníků. Číma to allow a kind. Velká věc, velká práce. Bípia, pěněčin, a pán a ča. No, část, ale spíš to budou jako velký skutky, jako jsou skutky apoštolů, tak tohle byly skutky arahantů a budhy, ale spíš bych tomu říkal chvalospěvy, protože ta apadána opravdu je velice chvalospěvná a jsou to opravdu verše, je celá veršovaná a ty verše tam jsou velice důležitý. Tak teď se vám podívám, co to je pilotika. Bude poslední slovo, co teďka koukám. Už to tady mám. Pesuji. Pesuji, pán. Ovaně. No to je něco teda. Znamená to špinavé oblečení. Tak nevím, jestli hledám zprávět. Ne, asi to bude ono. Je to tak, špinavý oblečení. Tak to bude muset být obrazný. Pubba kamma pilotika, takže špatný oblečení, špinavý oblečení způsobený špatnýma činama v minulosti, takže následky činu. A tady v té podkapitolce Buddha vysvětluje, proč trpěl. Buddha vysvětluje 11 nebo 12, asi bych řekl 12, 12 útrpných záležitostí, které se staly po Buddhovo osvícení, a vysvětluje, co k ním vedlo. Co Buddha v minulých životech udělal, že po tom svém osvícení musel trpět, ať už to byla bolest břicha, nebo to poranění na jeho noze od ctihodného Devadaty, nebo bolest zad a jiné věci, které Buddha právě trpěl. A ctihodná Visuddhi napsala něco hezkého. S něčím jsem tam trochu nesouhlasil, ale to byla mlčkost. Dívám se, jestli bych to tady někde měl. Jo, mám to tady s opravami od Ashina Sarany. Je bylo jich 12. A nazdílím vám je to, protože je to volně dostupný na webové stránce Karuna Sevena, takže věřím, že tady nic neporušuji velkýho. A máte tam i ty moje poznámky k tomu, jak by to mohlo být přesnější. Tak tam se rovnou dozvíte ty různý druhy utrpení, kterýma Buddha procházel a i co konkrétně k ním vedlo. Takže to je, co máme v té Apadána Páli. A pak máme Milinda Paňha. Zajímavé je, že i ta Apadána Páli, i ta Milinda Paňha jsou zařazení v té samé sekci. To je ta pátá sekce, ty první ze tří souborů, to je Sutta Pitaka. Takže Sutta Pitaka jsou ty rozpravy, pravidla, listy, seznamy. No a ta Sutta Pitaka má 5 částí, a ta pátá část jsou ty krátké rozpravy a ta pátá část má 18 částí. No a jedna z těch 18 částí je Milinda Paňha a jedna z nich je Apadána Páli. Takže obě dvě tam jsou v tom souboru těch krátkých rozprav. No a Milinda Paňha tak není učená Buddhou, i když věříme, že Buddha jí předpověděl. Takže v úvodu do Milinda Paňha se dozvídáme, že Buddha předpovídá, že se dva mniši, z nichž jeden byl novic a druhý byl starší mnich, a starší mnich řekl novicovi, tak ty novici jdi zametat. A novici se nechtělo jít zametat.
ale nakonec teda šel zametat. A říká si, tak já teďka tou zásluhou toho, že zametám, tak já budu v příštím životě schopný zodpovědět jakýkoliv otázky od Hamě. A ten starší mnich ho uslyšel, jak si to takhle jako přeje ten novic, jako jo, za to, že zamet. Říká, tak já příští život budu tím, který se jeho zeptá na ty nejmoudřejší otázky. Takže si takhle už jako zařídili příští život a svůj vztah. A Buddha předpověděl, že ano, v příštím životě se zrodí tady ten jako ten novic, jako moudrý mnich a ten starší jako král a bude se ho ptát na otázky. A tak se stalo. O asi 200 let později, nebo 400, těžko říct, tak se ten novic narodil jako člověk a stal se z něj mnich, dosáhnul arhatství, ten druhý se, tak z toho se stal král, evidentně spojený s řeckou říší a jmenoval se Menandres, Páli se to vyslovuje Milinda. No a setkali se a král Milinda měl spoustu otázek a arahant Nagasena mu je všechny odpověděl. A z toho vznikla knížka Milinda Paňha, otázky Milindovi. A v té knížce právě král Milinda se ptá, proč Buddha trpěl? Co to měl Buddha za špatný činy, že trpěl? A arahant Nagasena odpovídá, Buddha netrpěl za žádný špatný činy. To všechno byly utrpení, které přicházely přirozeně jakožto součást lidského života. A k tomu cituje Sivaka Suttu. Sivaka Sutta, neboli rozprava Sivakovi, tak vysvětluje, že trpíme z 8 důvodů. Trpíme kvůli hlenu, kvůli žluči, kvůli větru, kvůli kombinaci těchto 3. Tak to jsem teďka řekl 4. My si to dnešními slovy můžeme vysvětlit jako fyzické příčiny, příčiny tělesné. Tohle jsou 3 hlavní doši a jejich kombinace podle indské ajurvédy, starý už za Budhovy doby, ale dneska bychom to prostě řekli jako fyzické příčiny. Potom je to teplota, takže když je nám zima, tak to neznamená, že je to naší špatnou kamou, prostě se oblečeme a hnedka je nám teplo. Když je nám horko, nemusí to být naší špatnou kamou, možná stačí zapnout větrák a hnedka je to fajn. Nebo provětrat. A tak to je ta pátá. Pak 6. je nevyrovnanost, takže když třeba nám nevyhovují výšky a jdeme do nějaký vyššího patra, tak je nám pak nepříjemně, to taky nemusí znamenat, že je to špatná kama, prostě jsme moc vysoko, tak musíme jít níž. A potom je to nepřítel, takže když nám někdo dá facku, tak to ještě neznamená, že je to naše špatná kama. Možná prostě jsme mu řekli něco špatně, tak se omluvíme to. No a nakonec právě je to kama. Takže to je takhle 8 příčin nepříjemného prožívání a jedna z nich je kamma a ty zbylí 7 nejsou kamma. Samozřejmě někdy jsme nemocní a je to součástí naší kammy. Někdy máme spoustu nepřátel, kam jdeme, tak tam jsou nepřátelé. Tak to by mohlo být způsobený kamma. Někdy je nám prostě zima všude, kamkoliv jdeme. Tak to by mohlo být způsobený kammou. Jak my to rozlišíme, jestli je to jeden z těch 7 nebo ta kamma, která vlastně zahrnuje všech těch 7 a i cokoliv jiného. Tak to rozlišíme podle toho, jestli je řešení. Takže pokud já jsem nemocný a já se můžu vzít lék a uzdravím se, tak vím, že to není mojí kammou. Ale pokud já jsem nemocný, vezmu si lék a vůbec mi to nepomáhá a prostě jsem takhle nemocný pořád, přestože si beru léky, tak to je asi způsobený kammou. A tady právě je taková zajímavá věc, že pořád máme naději. Dokud nezemřeme, tak je možný, že to není způsobený kammo. Protože hledáme, že jo, jestli třeba náhodou není nějaký ten lék na světě, který by to dokázal
vyléčit. Jakmile to totiž dokáže vyléčit, tak už víme, že to nebylo kamu. A takže až do smrti hledáme lék. Takže nikdy se nespoléháme na to, jo, teďka trpím, to je můj kamu. Ne, hledáme řešení. Vždycky. Až do smrti. Až teprve, když někdo zemře, tak pak teprve můžeme říct ano, tak to asi bylo jeho kamou. Že to jako nevyřešil po celý život. Ale dokud žijeme, tak vždycky hledáme řešení, protože je možný, že to není způsobený naší kamou. To si myslím, že je taková zajímavá věc, kterou mnoho i tradičních, i znalých buddhistů neví. Vždycky naděje, dokud nezemřeme, tak se snažíme. Tak to bylo k tomu. Takže máme tam rozpor v těch spisech. Buddha řekl něco, ctihodný Nagasena řekl něco jiného. Na Srí Lance se Melinda Panha nepovažuje za důvěryhodný zdroj a všeobecně tradičně se bere Apadána Páli jako důvěryhodná a Melinda Panha jako dobrý přídavek zajímavostí, protože spoustu věcí řeší a jsou to důležitý řešení. Ale jakmile je v rozporu s něčím jiným, tak Melinda Panha vždycky jde stranou. A proto bychom řekli, že to bylo způsobené Buddhovo předchozíma činama a detaily si můžete přečíst v dokumentu, co vám posílám v chatboxu. Například právě z bolestí zad. Buddha v minulosti, myslím, že byl boxerem, ne? A jak byl boxerem, tak lámal lidem. Zápasník. Prosím? Zápasník. Zápasníkem. Zápasník. Wrestler. To je přesně, ano, wrestler. Tak byl zápasníkem, lámal lidem záda a pak za to v budoucím životě, což byl teda jeho poslední život, jak už to Buddha, tak pak trpěl bolestí zad, ale jako hrozně strašnou. Že to bylo jako hodně špatný. Dokonce Buddha už v době, kdy sednul pod strom Bodhi, ještě předtím, než se stal Buddhou, tak už ho boleli záda. Takže pokud vás někdy bolí záda, tak si můžete říct, jo, to mám jako Buddha, dobrý, jdeme na to. Jaká spojitost.